Sam, Glover, Alex, jo! Tvojí život musí žít, vždy si umí poradit, spolu vždy všechno zvládnou. Zimy není čeho se bát. Sam, Glover, Alex, jo! Co se bude muset jim zdát. Sam, Glover, Alex, jo! Toto Spice, špionky. Totally Spies, špion. Nemrhej energii, která ti ještě zbyla, to srdce patří jenom mně. Ty domýšlivý pošetilý hlupáku, ty jsi nikdy srdce neměl a nikdy ho mít nebudeš. To je tedy skvostné. Soumrak Úsvitu. Robozilla prokazuje vážný nedostatek respektu k jednomu z největších světových pokladů. Máš pravdu, Clover. Washingtonův monument je fakt poklad. Ale já myslela sebe. Teď není čas na focení se mi, ale můžeš mi udělat pár momentek. Než nakopu tomu robotovi ty jeho plechy. To ne, Clover. Zločinoaparát, co nám dal Jerry, zachytí a uvězní zločince bleskem, ale testuje se. Tak ho tedy otestujeme. Nemůžu uvěřit, že Jerryho zločinoaparát funguje. A já nemůžu uvěřit, že ještě chodím. Je na čase dát si šlofíka. Hele, a co kdybychom šli spolu do kina? Soumrak Úsvitu má dnes noční promítání. Ten fantastický milostný příběh? Alex, ten nenáročný film už si viděla 10krát. Kde pak? Už jsem ho viděla 12krát. Po prvních 6 shlédnutích jsem totiž fandila Derlokovi. Ale posledních 6 shlédnutí jsem propadla Chestnutovi. Šťastná 13 rozhodne, na čí stranu se přikloním. Promiň, Alex, ale na film jsem dneska moc unavená. Jedině snad, že bys nás tam donesla. Dobře, jak chcete. Cože? Sammy, Clover, jestli tu nebudete do 2 vteřin, jdu si sednout sama. Jedna? Promiň, Alex, šla jsem si něco koupit. To já jsem se loudala záměrně. To sedadlo vypadá, jako by na něm někdo bydlel. To budu asi já. Seděla jsem tady už tolikrát, že jsem sedadlo podle mého těla perfektně vytvarovala. Moje kouzelné království nebude kompletní bez věčně planoucího srdce, které ovšem hledám celý svůj život. To je jen tvé zbožné přání, Čestné. Pokud ho já najdu, stanu se totiž věčným vládcem vesmíru. Jo, leda tak ve snu, Derloku. Ty v mých snech budeš. Už jsem se rozhodla, budu fandit Chestnutovi. Je to pro tebe dost, žave? Ano, je. Chestné, ne. Ticho. Clover, vzbuď se. Ten uvaděč se tváří naštvaně. Ale i roztomilé. No jasně. Není okouzlující, je tak upravený a má autoritu. Já z ní celá tak hořím. Hoří? Kde? A? Tam. Jak má ten zlý kluk pozvat někam holku, jako jsem já?
Musíš na něj tvrdě. A pokud teď odejdeme, nebudeš mít šanci to zkusit. Nesmíš pohořít. Nemůže odejít, Clover. Viděli jste, jak to tam vyhodil? Bude to asi hodně zkažený kluk. Jenom jestli nejsi divná ty. Konečně je čas jít na kutěno. Promiňte, že jsem vás vyrušil, ale v Hollywoodu se děje něco děsivého. Někdo tam rabuje obchody a vy musíte zjistit, kdo to dělá. Když nakouknete do příručních zavazadel, najdete tam hezké kabelky, které, když rozepnete, stanou se z nich ohnivzdorné štíty. Kabelky v sobě také mají malé kosmetické zrcátko. Také tam najdete uhlíkové datovací zařízení, které určí stáří i těch nejstarších artefaktů, takže... Myslím, že je rozbité. Sám jsi starý a přesto mi to nechce ukázat tvůj věk. Utíkejte! Vypadá to jako scéna z katastrofického filmu. Kde je oheň, tam je i kouř. Musíme najít zdroj. Možná, že využijeme i naše kabelky. To teda bylo o fous. To bylo doslova o fousek. To není bunda, je to nějaký starý školní plášť a myslím, že jsem ho na někom už viděla. Možná, že je to návod. Pomoc! Někdo ukradl přívěsek ve tvaru srdce! Přívěšek ve tvaru srdce? To je vše, co ukradli? S tím, co o zločinnosti víme, to nedává smysl. Já vím. Všechna destrukce pro jeden přívěšek? Tenhle zloděj je bezohledný a bez vkusu. Pojďme pryč z toho kouře. Vrátíme se domů a zanalyzujeme ten plášť. A konečně se vyspíme. Jen Jerry. Omlouvám se, jen mě zajímá, co jste vlastně včera zjistili. Moc toho není, až na tenhle starý plášť. Použijeme tvůj datovač, abychom zjistili, jak je starý. Plášť byl vyrobený ve 13. století v roce 1246 v březnu, v úterý, ve 4:37 odpoledne. Jsem ohromená. Ne, tak jako ten uvaděč, až mě takhle uvidí. Jak vypadám? Chápu, že se snažíš tak hrozně vypadat, ale fakt vypadáš hrozně. To se ještě uvidí. Hrozná holka pro hrozného kluka. Neudělala jsem domácí úkol. Musím ho dodělat. Snažíš se sice vypadat jako rebel, ale nechováš se tak. Dobře, ten úkol teda nebudu psát černým inkoustem, jak jsem zvyklá, ale jako rebel ho dnes napíšu zeleně. Když se chceš chovat hrozně, pak je mise splněna. Tohle byl jeden z nejhorších výkonů od soumraku Úsvitu. No, to je ono. Tam jsem viděla ten plášť. Chestn měl v tom filmu na sobě přesně takový, vidíte? Myslíš, že existuje čaroděj, co přesouvá filmové pláště do reálu? Pokud ano, použijte zločino aparát a chyťte ho. Skvělý nápad. Až na to, že už ho nemám. Musela jsem ho asi ztratit v kině. V kině? Víš to jistě? Nevím. Ale podívala bych se znovu na ten film, jupí! A já chci vidět svého drsného uvaděče, jupí! A já bych si zase zdřímla, hurá! Tak fajn, rozdělíme se, vyhledejte, co máte a já si promluvím se svým budoucím klukem. Už ho mám! Teda, někdo nebo něco roztrhal plátno na kusy. Teď už ten film znovu neuvidí. A já už neuvidím.
vidím svého uvaděče. Já řekla svého uvaděče, myslela jsem uvaděče všech. Takže, chodíš sem často? Jasně, když tu pracuješ, tak to musíš být často. Jo, no jasně. Teda, ten je úžasný a taky hezký. Zkusila jsem s ním flirtovat a on nic, chápete to jako? Tohle, že bylo flirtování? Měla bys na tom máknout. Později tě zaučím. Holky, mám takové tušení, že blesk na našem zločinoaparátu vytáhl Čestna a Derlocka ven z filmu. Cože? Jsou tu stopy vedoucí odtamtud. Plátno je roztrhané, našli jsme plášť ze 13. století, z toho samého století, ve kterém se film odehrává, je to jasné. Oh. Myslím, že jsi to všechno jen vysnila, Alex. Jo, jediná věc, která je jasná, že jsi ten film viděla už mockrát. No právě o to přece jde. Ukradený příděšek ve tvaru srdce vypadá jako ten, který Chestn a Deadlock hledají. Vzpomeňte si na planoucí srdce z Grantoidu. Aha, tu část jsem asi prospala. Tak se prober. Máme potíže a těm se nevyhneme. Jdeme. Jen jsem se chtěla rozloučit. Oh! Jen se na něj podívej. V jaké podivné říši jsem se to ocitl, no? Možná, že mě tyto magické vozy bez koní dovezou až k srdci. Ta, ten vůz je asi posedlý duchy. Velmi rozlobenými duchy. Hele, jdeš dál od mýho auta. Je. No dobře, Čestne, jen si utíkej jako nějaký zbabělec. Do smradlavého z třetího dechu, krásná pana a nesoucí v brašně malinkatého psa, kam jsem se to dostal? Musím se ochránit pomocí věčně planoucího srdce z Gretoidu. Jak to, že to srdce neplane? Co se děje? Ha, očividně jsi našel jen napodobeninu. Jinak bys byl odolný proti bolesti, kterou ti způsobím. Derlock a Chestn, živý a v celé své kráse, vidíte, měla jsem pravdu, jupi! Tenhle falešný přívěšek byl nastražen Chestnem. Jak si dovoluješ obviňovat někoho tak sladkého, citlivého a vnímavého s tak sladkými, citlivými a vnímavými vlasy, jaké má Chestn? Pusťte mě na něj! Kam zmizel? Snaží se najít pravé srdce. Musím ho najít dřív, než se mu to podaří. Pojdu s tebou. Tvá statečnost je tak působivá jako tvá krása. Dovol mi, abych se ti představil. Jsem... Já přece vím, kdo jsi. Narodil ses 28. července 1922. Tvůj oblíbený filozof je Magnus, jídlo skopové, máš rád procházky a souboje a tvůj nepřítel Derlov se právě ztratil někde ve vzduchu. Děsivé, co? Viděla ten film snad 13krát. Určitě bude první, kdo si ho koupí na DVD. Co je film? A DVD. No, ano, měli bychom ti říct, co všechno se ve světě za posledních 800 let změnilo. Pošlu ti textovku s pár informacemi, tvé číslo. Jakou řečí to mluvíš? Řečí lásky. Přestaň s tím, Clover. Vždyť Čestna úplně vyděsíš. To je dobrý. Zaměříme se teď na Derlocka. Jestli najde věčně planoucí srdce z Grantoidu, promění svět v trosky. Jak jen Derlocka v tom podivuhodném království najdeme? Možná, že nás k němu zavedou mapy. Ne, tohle jsou jen mapy hvězd. Mapy hvězd? Vy můžete cestovat oblohou? Ale ne, tak jsme to přesně nemysleli. Filmových hvězd, jako si ty vidíš. Ha? Ah! Ah!
Nemrhej energii, která ti ještě zbyla. To srdce patří jenom mně. Ty domyšlivý pošetilý hlupáku. To jsem... Nikdy jsi srdce neměl. Já? Ano, ale ve skutečném životě jsi krásnější. Ne. Vlastně to nejsi ty. Je to jen tvá filmová forma a Derlok na obrazovce taky není. Už je to tady. Musíme Derloka hned najít. Měla bys mě pustit. Ne, díky, mě je fajn. Pohleďme. Co? Věčně planoucí srdce z Grantoidu. Raději to srdce obětuji, než abych ti dovolil použít ho ke zlu. Máš štěstí, že tohle byla jen další napodobenina, ale než budu pokračovat ve svém úkolu, tak tě zničím. Boetex Azotard. Pocházíme z různých světů. Možná, že tvoje chování může být vysvětleno kouzlem, kterým se zakletá. Jo, já jsem zakletá, ale kouzlem lásky. I když nepocházíme ze stejného světa, okouzlil jsi mě. Au, to bylo dost ubohé. Já vím. Chci to použít na svého punkového uvaděckého kluka. Ty mě znáš tak dobře. Všechno ti vysvětlím, jen nás osvoboď. Čestné. Ať jste svobodné a můžete milovat. Teda. Díky. To děvče dostaneš zpátky, ale až najdu to pravé věčně planoucí srdce z Grantoidu. Alex! Musíme ji zachránit. Myslíš? A já mám asi nápad, jak dostat Derloka. Co? Alex, ty znáš Čestnovy silné stránky. Znáš také některé Derlokovy slabiny. Počkejte, vzpomínám si, jeho slabinou je jeho ješitnost. Rád si prohlíží, jak je krásný. Seženeme zrcadlo, odvedeme pozornost a dostaneme ho. Ty jsi ale čarodějnice. Kdo pak je tenhle pohledný ďábel? Teď ty, Čestné! Alex! Díky, že jsi mě vyzvedla. Alexo? Nedívejte se na mě. Jsem škaredý. S tím na nás nechoď. Nevím, jaké kouzlo jste k ukořistění Derloka použili, ale ty si ukořistila mé srdce. To je tedy moc milé, Čestné. Ale na rovinu. Oba jsme ze dvou odlišných světů.
Můj je reálný a ten tvůj moc ne. Promiň, nemůžu uvěřit, že mi dal Chesten svůj oblek. Oh. Někdo mi ukradl můj oblek. Byla to ta žbytost, která mi ukradla srdce. No teda, pokaždé, když ten film vidím, je stále lepší. Vzbuď mě, až bude po všem. Vypadáš skvěle. Díky. Myslel jsem sebe. Ale ty také vypadáš dobře. Možná bychom si mohli vyjít. Svezu tě na moto. Myš! Teda, ty zase tak zlý asi nebudeš. Nerušte.